Novena k Božímu milosrdenství. Šestý den. Z deníku sestry Faustiny. Dnes mi přiveď duše heretiků a odpadlíků a ponoř je do moře mého milosrdenství. Hořkým utrpením drásaly mé tělo i srdce, to je mou církev. Když se vracejí k jednotě s církví, zahojují se mé rány a tak zmírňují mé utrpení. Nejmilosrdnější Ježíši, jin si dobro samo, ty neodpíráš světlo těm, kdo tě prosí. Přijmi do příbytku svého nejslitovnějšího srdce duše heretiků a duše odpadlíků a přitáhni je svým světlem k jednotě s církví a nepropouštěj je z příbytku svého nejslitovnějšího srdce, ale učiň, aby i oni oslavili štědrost tvého milosrdenství. Věčný Otče, zhlédni milosrdně na duše heretiků a odpadlíků, kteří promrhali tvá dobra a zneužili tvých milostí zarputilým setrváváním ve svých omylech. Nehleď na jejich chyby, ale na lásku svého syna a na jeho hořké utrpení, které pro ně podstoupil, neboť i oni jsou uzavřeni v nejslitovnějším Ježíšově srdci. Učiň, ať také oni oslavují tvé veliké milosrdenství na věky věků. Amen. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Otče náš, jen si na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chleb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim vinníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Zdravás Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami, a požehnaný plod života Tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Věřím v Boha, Otce všemohoucího, Stvořitele nebe i země, i v Ježíše Krista, Syna jeho jediného, Pána našeho, jen se počal z Ducha Svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponským Pilátem, byl ukřižován, umřel, pohřben jest, sestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, stoupil na nebesa, sedí po pravici Boha Otce Všemohoucího. Odtud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchu, vzkříšení těla a život věčný. Amen. Věčný Otče, obětuji Ti tělo a krev, duši a božství, Tvého nejmilejšího Syna a našeho Pána Ježíše Krista. Na smír za hřichy naše i celého světa. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Věčný Otče, obětuji Ti tělo a krev, duši a božství Tvého nejmilejšího Syna a našeho Pána Ježíše Krista. Na smír za hříchy naše i celého světa.
pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i celému světu. Věčný Otče, obětuji ti tělo a krev, duši a božství tvého nejmilejšího syna a našeho Pána Ježíše Krista, na smír za hřichy naše i celého světa. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Věčný Otče, obětuji ti tělo a krev, duši a božství tvého nejmilejšího syna a našeho Pána Ježíše Krista, na smír za hříchy naše i celého světa. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i celému světu. Věčný Otče, obětuji ti tělo a krev, duši a božství tvého nejmilejšího syna a našeho Pána Ježíše Krista, na smír za hřichy naše i celého světa. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Svatý Bože, svatý silný, svatý nesmrtelný, smiluj se nad námi i nad celým světem. Svatý Bože, svatý silný, svatý nesmrtelný, smiluj se nad námi a nad celým světem. Svatý Bože, svatý silný, svatý nesmrtelný, smiluj se nad námi a nad celým světem. O krvi a vodu, která jsi vytryskla z otevřeného Ježíšova srdce jako zdroj milosrdenství pro nás, důvěřuji ti. Ježíši, důvěřuji ti. Ježíši, důvěřuji ti. Ježíši, důvěřuji ti. Modlitba zasvěcení Božímu milosrdenství. Bože, milosrdný Otče, který zjevuješ svou lásku ve svém Synu Ježíši Kristu a vyléváš ji na nás v utěšiteli Duchu Svatém, tobě dnes svěřujeme osud světa i každého člověka. Skloň se k nám hříšným
uzdrav naši slabost, přemáhej všechno zlo a dej všem obyvatelům země poznat Tvé milosrdenství, aby v Tobě, Trojjediný Bože, vždy nacházeli zdroj naděje. Věčný Otče, pro bolestné utrpení a zmrtvých vstání svého Syna, buď milosrdný k nám i k celému světu. Amen.